celého dne mi dává smysl jenom ráno. Všeobecné blbství se ještě převaluje, doznívání úsvitu není ještě nabouráno, moloch ještě nevylez ze své sluje. Moloch, co bůh aktivit, již žerou vlastní lid. Pak vstane lid dravý, aby se s děsnou vážností rval jak smečka o kosti, či aspoň byl do vlastní hlavy.